Tak čaute, čaute, toto je naše Minecraft rádio, som tu aj s Powerandom a teraz môže hovoriť už Powerand. Takže čaute, ako povedal Zaneris, máme Minecraft rádio a dneska si pustíme prvú pesničku z dvoch pesničiek a prvá pesnička je od Nefejka, môžeš pustiť. Slunce už vychází a já rubu furt dál. Přežil jsem noc napříčem příšerám. Vlci zazbyli a já postavil 3 vily, doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší způsob je zabít prase je oheň. Vyhoří a běhá tak 112 volej. Nikdo to nezvedne a tobě hrozí krach. Celý svět z kostech sedí a hraje Minecraft. Neboj se lávy, nás poctiví nepálí. Zaplav si v moři a užívej si slávy. Jsi přeci Bůh v tomhle cube světě, největší Minecraft borec na planetě. Bojí se pavouků, tak to máš teda smůlu. Raději kopej a obdělávej půdu. Vypěstuj meloun a taky nějaký zelí. Ovce se pasou a ty sedíš na prdeli. Tvůj vlk je hlídá, je to však bída. Ty si šach klidu a čeká tě hlína. Enderman furt někde hledá si práci. Bloudí jen ve tmě a kostky tam ztrácí. Nazbírej houby, ať nebolí tě klouby. Smáčí tě déšť, nech přijde ten den soudný. Venku je bouřka a lítají tam blesky. Rodí se monstra, co nerozumí česky. A když se setmí, tak jdou po tobě zombí. Skeleton zlý, raději ho sejmi. Umlaď ho mečem a nebo svojí dlaní. Vyřeš to rychle a žádný dlouhý sraní. Postav si železnici, vyjed na nákupy. Do Teska za rohem, kup něco do chalupy. Ikea nábytek, Minecraft stylu. Obohať plotem svojí dvoupatrovou vilu. Je to tvých rukou, vždy to hraješ roky. Až se ti zjeví sám Spider Jockey. Postav si pec a upeční dort. Uloh pár ryb a bude z tebe lord. Bojí se, že tě ve tmě dostane creeper. Si na vrcholku hory nasáváš vítr. Mrzí tě, že jsi na ples příšer nebyl zvaný. Ty zase těžíš ocel a bojíš se lávy. Jak zatopit sklep a vypěstovat dýni. Bude to trvat roka nebo jenom chvíli. Jsi nový hrdina a tak v noci jdeš ven. Je to dost hardcore, už aby byl zas den. Tímhle to nekončí, stačí krátký lak. Umírat žít, můžeš 1000krát. Furt ale nevíš, co je vlastně cílem. Hraješ to stále až do poslední chvíle. Až jednou začneš hrát a nebudeš to ty. Tak polož kolem sebe bedny TNT. Vyhoď to do vzduchu a pak začni znova. Stvořil si nový svět, co potřebuje Boha. Takže vítajte späť, my sme tu, pozorovateľní, prišli sme za Frostom, takže čau Frost. Čaute. Ako sa ti páčila pesnička? Bola dobrá. A chceš, aby sme pustili ďalšiu? Áno. Tak teraz si vypočujte nie český, ale anglický song. Zaneris, môžeš to pustiť. Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up. Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal our stuff again. 'Cause baby tonight, you grab your big shovel
baby, going forge. I like you so MLG Pro. The sword's made of diamond, so come at me, bro. Huh. Training in your room under the torchlight, hone that form to get you ready for the big fight. Every single day in the whole night, creepers out prowling. Alright, look at me, look at you. Take my revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby. What else is new? And my blade's gonna tear 'Cause through baby, you. Bring it. tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again. Gather your stuff. Yeah, let's take back Yeah, the world. baby, tonight, grab your sword, armor, and gold. Baton. Take your revenge. So fight, fight like it's the last night of your lifetime. Show them your fight. 'Cause baby, tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again. 'Cause baby, tonight, grab your big shovel and bolt again. And run until it's done, until the sun comes up in the morn. 'Cause baby, tonight, come on, the creeper's trying to steal all our stuff again. Tak z dnešného dielu to bolo všetko. Čaute. Čau.